Strana 43, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Tak se pustíme do úlohy A. Marek má v peněžence dvě mince s Karlovým mostem s hladinou Vltavy a tři mince s velkomoravským šperkem. Kolik korun Markovi chybí do 100 korun? Tak, jak to uděláme? No, asi od té 100 koruny odečteme ty mince. Takže odečteme nejdříve dvě mince s Karlovým mostem s hladinou Vltavy. Kdo pak si to pamatuje, co to je za minci? Já teda ne. Tak, jsem si vzal tu tabulku z druhého cvičení, která pak to je mince. Mhm. Tady, pěti koruna. Takže od té 100 koruny dvě odečtu dvakrát pěti korunu a ještě musím odečíst třikrát minci s velkomoravským šperkem, Tak to je tato. Tak, takže minus tři krát dvě. Bezvadný. Tabulka pěkně posloužila a jdeme počítat. Jo, nejdřív závorky. Takže 100 minus 10 minus 6, to je 90, 84. Takže pokud má Marek tohle v peněžence, tyhle ty mince, tenhle pět mincí, tak mu do stovky chybí ještě 84 korun. Podíváme se na řešení. Jo, tak tady je to několika příklady takhle, ale výsledek máme úplně stejný. Tak, B, C, D, čeká na vás, přerušte video, vypočítejte a za chvíli se sejdeme k porovnání řešení. Tak, jak jste vyřešili B? Tereska má dvě mince s brněnským Petrovem a čtyři mince se svatováclavskou korunou. Kolik korun má Tereska celkem? Tak, Tereska, co to je dvě mince? S Petrovem to jsou deseti koruny, takže dvakrát deset dvacet. Svatováclavská koruna je na koruně, takže čtyřikrát jedna čtyři. Tereska má 24 korun. Vyšlo vám to taky tak bezvadný. Podíváme se na C. Klárka má v peněžence 27 korun. Má pět stejných mincí a jednu jinou. Jaké mince? O jaké mince se jedná? Hmm. Takže jste si to vyzkoušeli a zjistili jste, že 5 x 5 rovná se 25. Takže jedny mince jsou 5 koruny. No a do 25 chybí ještě dvě koruny, takže ta druhá mince je dvou koruna. Takže má těch šest mincí, pět pěti korun a jednu dvou korunu. No a poslední, D, -čko. kolik mincí s motivem katedrály moravského města je zapotřebí k uhrazení 120 korun? Tak pozor, katedrála moravského města je Petrov, takže Petrov je na 10 koruně, takže 120 děleno 10 rovná se 12. 12 kusů je potřeba, nebo máme zapotřebí k uhrazení 120 korun. Tak, bezvadný, docela zajímavé úlohy s mincemi.